Los Angeles v roce 2006. Kriminalita celého města se zvýšila o 300%. A gang jménem Pekelníci ovládá většinu města. Sakra, mají naměřeno do zóny. V pekelné zóně neexistují žádné zákony a vražda je tu místní měnou. Parádní den na zabití Poldy. To nebylo moc přátelské, co? V laboratoři řekli, že by to mohla být očkovací látka proti AIDS. Jste, že v tom jdou pekelníci. Začneme tajné pátrání. Kdokoliv může navštěvit můj klub, když se chce pobavit. Pár drsných policajtů při tajném pátrání vstoupí do pekelné zóny, kde kriminální vedoucí osobnost vytvořila hru Smrtelný ring. Jejich úkolem je odhalit ilegální kšefty s vakcínou AIDS. Zachází s tím pedrekem, jako bys to už někdy dělal. Jo, mám to trochu nacvičený. Ale brzy zjistí, že dobré schopnosti vždy neurčují vítěze v aréně. Je řízená počítačem. Neriskujeme. Chci vás dostat pryč. Máme kontakt. Ale moc nebezpečný. Ten chlap je fízel. Mám tu vzkaz pro vašeho manžela. Zajdu si pro Drexela do zóny. Škoda, že to nejde v opravdovém světě. Pekelná zóna. Policie LA. Oddělení rock'n'rollu. Pekelná zóna.